tady nesmím bobovat? Co je za touhle bránou? Nikdy jsem si toho nevšiml, kámo. Každý den se o našem městě, o Praze, dozvíme nové věci, které jsme předtím nevěděli. Takže dneska vám ukážeme 5 věcí, které jsme se v nedávné době naučili. Jedna z nich je, že jsme vůbec nevěděli, že to je proti zákonu, proti vyhlášce bobovat na Petříně. Možná jste zaznamenali kauzu, kterou jsem dokonce živě vysílal na náš Instagram Kluků z Prahy, kdy sem přišel městský strážník a začal vyhazovat tady děti, školku, že se tady nesmí bobovat, že to zakazuje vyhláška. Bylo tady plno novinářů, takže to hned bylo ve všech médiích a všichni skutečně našli vyhlášku, která tady na Petříně zakazuje bobování, sáňkování a vstupování na zeleň. Ta vyhláška je 20 let stará, ale málo kdo si otevřel přílohu té vyhlášky, která přesně specifikuje, na kterých pozemcích se to smí a nesmí. Ve většině tady míst, na většině Petřína se to nesmí, ale konkrétně tady, kde ten strážník ty děti vyhodil a zakázal jim sáňkovat, se to smí. Takže tady můžete naprosto legálně, a pravděpodobně dneska je ta poslední šance, kdy to můžete udělat, sjet dolů kopec na Kluzáku. Takže tady, bobovat, sáňkovat, lyžovat a snowboardovat můžete. Ale tam. Nicméně tady, o kousek vedle, už je bobování a sáňkování podle vyhlášky zakázaný. Já jsem se bavil s lidma z magistrátu a říkám, hele, tak tu vyhlášku asi změňte, tady můžou děti bobovat. Oni říkali, jo, nejrychlejc to zvládnem někdy v květnu. To znamená na 1. máje, sáňkování na Petříně. Porušuju vyhlášku. Nedělej to, Janku, na video. A my jdeme na další zajímavosti. Mezitím můžete třeba odebírat kluky z Prahy. A ne, neupadnu na těch schodech, nebojte. To byl herecký výkon, jak policie v akci. Posunuli jsme se jenom kousek, jsme pár set metrů od Karlova mostu u Kampy, kde je tohle obrovské parkoviště. A já až nedávno jsem si všiml, že má takový zvláštní tvar, takovýho oválu. No a to není náhoda, protože my jsme vedle Tyršova domu, kde sídlí Sokolové. A právě tady, když se podíváte na starý letecký snímky Prahy, dřív byl sportovní ovál. První zmínka o tomhle běžeckém oválu, kterou jsme našli, je z roku 24 a našli jsme fotku z roku 96, letecký snímek, a ten ovál tady furt byl. Až po roce 2000 se z toho stalo tohle parkoviště. Uvnitř Tyršova domu, tak ten nebyl přestavěný na garáže, tam furt sportovní vyžití je tam bazén a tělocvična, nicméně ovál chybí. Pokud nějaký Sokolové koukají na nás, tak nám pošlete nějaký fotky, jestli máte historický, zajímalo by nás, jak se tady dřív sportovalo. A popravdě by mě docela zajímalo, jestli Sokolové preferují tady mít tohle parkoviště, nebo jestli by tady radši měli zpátky ovál a třeba nějaký venkovní sportoviště. Asi tušíte, co bych tady měl radši já. Tahle fotka je fakt zajímavá. Čím je zajímavá, říkáte si, že to je nějaká obyčejná kancelářička, místnost. No je zajímavá tím, že jsem ji vyfotil za těmahle vratama. Čím jsou tyhle vrata zajímavý? No jsou zajímavý tím, že jsou pod obloukem Karlova mostu. Pro mě byl tenhle prostor něco jako oblast 51. Představoval jsem si, co se tam schovává, co tam skrývají. A jednou jsem tady byl na procházce s panem primátorem a říkal jsem mu, já kdybych byl primátor, tak bych se tam chtěl jít podívat. A někdo z kanceláře primátora mi zařídil, že jsem se tam podívat jít mohl. A vlastně jsem byl docela zklamaný, že tam není nějaká tajná místnost na řízení celé Prahy. Je tam jenom tahle místnost. A jestli vás zajímá, k čemu ta místnost je, tak je na měření sond, které jsou nainstalované v mostě, aby se měřilo, jak se roztahuje, stahuje a jestli padá nebo nepadá. Prej stojí v pohodě. Takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, bylo horko, tak se ten most roztáhl. Takže teď už vím, co se schovává v pražské oblasti 51, ale okolik se ten most roztahuje nebo stahuje, to jsem zapomněl. Nebo mi to možná neřekli, tak to ještě nevím. Spod mostu jsme se přesunuli na most. Přes který jsme šli tisíckrát, ale i tady jsme se dozvěděli nový zajímavý věci a o jedný ze soch, tak bychom vám ji teď chtěli říct.
Nedávno nás s Honzíkem, náš společný kamarád Šípek, provázel přes Karlův most, aby nám popisoval, jaký tam jsou sochy a jaký jsou příběhy za nima. Dali jsme si sraz na Křižovnickýho náměstí, kde teď stojíme, u Viničního sloupu. A my s Honzíkem jsme říkali, tady žádný sloup není, byli jsme tady tisíckrát. No ejhle, ten sloup je přímo tady schovaný a je o něm zajímavý příběh. Začneme dole na dlažbě. Protože tohle je údajně nejstarší dlažba, kterou v Praze najdete. Tady tenhle ten výsek byl použitý na Juditině mostu. No a tenhle ten sloup nestál vždycky tady takhle v rohu, ale stál přímo uprostřed cesty na most. A údajně tam zavázel lidem, tak ho dali pryč, zbyla tam po něm jenom taková plaketka, která označuje to místo a teď je zastrčený tady. Tak až půjdete kolem, tak si ho všimněte. Protože my jsme si ho fakt nikdy nevšimli, to je úplná hamba. Na další zajímavost jsme narazili s Honzíkem, když jsme tady běželi náš běh přes všechny mosty přes Vltavu. A já říkám, no tak poběžíme kolem Husákova ticha. A Honzík říká, Husákovo ticho? A říkám, no jasně, tenhle ten tunel, který jsem nedávno zjistil, že se jmenuje Těšnovský, ale já mu neřeknu jinak než Husákovo ticho. A legenda praví, proč se tak jmenuje, že tady, kde je ministerstvo dopravy, dřív sídlil ústřední výbor komunistické strany, a lidi si mysleli, že ten tunel se tady postavil, aby nerušil jejich zasedání. To říká legenda. Jestli to je pravda nebo ne, těžko říct. Asi ho spíš postavili, protože se tam stíží s magistrálou, tak potřebovali mimoúrovňovou křižovatku. Nicméně já i moji rodiče, a teď už i Honzík, mu říkáme Husákovo ticho. Nicméně je fakt, že hluk tady je teda slušnej, tak se jdeme stoupnout pod bývalý kanceláře UVKSČ, aby jsme zjistili, jestli tam je to Husákovo ticho. No jako je tady ticho, no. Tak to bylo 5 zajímavostí, které my jsme ještě donedávna o Praze nevěděli. Dejte nám vědět do komentářů, který jste možná vyznali nebo naopak neznali, anebo nám napište něco, co my ještě nevíme a třeba o tom příště natočíme. Za odběr budeme moc rádi a těším se příští týden. Kluci z Prahy, Janek, Honza, ahoj. A na závěr vás naučím jedno anglické slovíčko, tentokrát je to slovíčko zajímavé, což se anglicky řekne interesting. Zajímavé, interesting. Interesting. Dobrý den.